Já potřebuju... Siki, vypustíme, co budeme chtít. I Fortnite, chlape. Víš, jako neovlivníš to tím, že to napíšeš, promiň. Hele, Kozup je za mě fakt jeden z nejtalentovanějších lidí, prostě teď jako, jako moderních herců a tak, jako nejmladších. Je to neskutečný master, mám ho hrozně rád, vole, hrozně mě baví, ty jeho keci. A tady to prostě, ten začátek, vole, jak se připravuje. Je právě Štědrý den a v rodině Jugoslava Vavary se všechno připravuje. Kozup ti přijde cringe, já ho miluju, kámo. Fakt, mě to nepřijde absolutně vůbec cringe. Ke štědrovečerní večeři. Tatínek si připravuje rodinný proslov. Lásko mého života, synu mého života. Moje 20 kolik, 23. Vy dvě jste moje nejoblíbenější bytosti pod sluncem. I přesto, že máme nějaké spory, jsem se rozhodl s váma zůstat. To je píčovina, vole. I přesto, že máme nějaké spory, jsem se rozhodl s vámi zůstat. I jako ty jejich scénáře jsou to, já říkám, když jsme se na to dívali dřív, to tady prostě chybilo, jakovýhle humor, takovouhle valbu, víš jak. Já vím, že mají mít na Vánoce další video, no. To prostě tady něco takového tady prostě hrozně chybělo. Matasman hodil na YouTube prostě, jako i pořad, ty vole. Matasman hodil prasákom, čau Fety, vždy rád sleduju tvoje videa a streamy, jinak se těšíš ty a všichni na Vánoce, doufám, že si užijete, dostanete jak vy, tak Fety něco pěkného. Bráško, já chci klídeček, pohodičku, doufám, že dostanu na talíř dva řízky, potom vodjaní dva řízky se salátem a hlavně zdravíčko. Děkuju moc, Matasmane, děkuju za 50 korun, děkuju. Krásný Vánoce, zdravíčko, lásku, mír v duši. Děkuju, děkuju. Tak. Ježíšek. Takhle, poslouchej. Já nechápu, jak to jako může přijít kričo, ale zase chápu, že každý má jiný styl, ale hej, jako Ježíšek, to je idiotský humor, dobrý. Chce mě oba dva. Lásko, možná si matně vybavuješ ve vzpomínkách ve své mozkové myší kůře, kterou máš trošičku posunutou, ale to nevadí, protože ty jsi vzešla z dvou takových jako individuí, tvoje matka, tvůj otec, to jsou pro mě perné stavy, jo. Ale to nechci otevírat. My jsme se potkali na Máchově jezeře pod stanem, kde se to trošku zvrhlo, jo. Ty jsi říkala, ne, neboj se, to jsou jenom kobylky a bum, byly to tvoje muňky, ale tak to nevadí, jo, já od té doby prostě mám vyrážku, kterou ti takhle musím, ale co. Rodino, máme Vánoce. Budeme se objímat, budeme se líbat, budeme mít lásku. Jeňo, ty se už začni uklidňovat a začni řešit to pyžmo. Protože ty máš to pyžmo hodně intenzivní, budeš potřebovat pod stromeček deodorant, protože tvoje pyžmo mi úplně zajebalo rohovky. Píč. Humor. Maminka vaří. To je fakt jak v české domácnosti. A synáček samozřejmě posiluje. Jako bedna. Jsem jako... Co? To nejde podle mě. To ostrožu nejde. Co je, ňo? Co děláš? Co tady děláš? Jako Kozup. Co se děje? Nic. Co je? Ty by nabušený? Děláš kliky na prstech? Nebo no, jak to máš? Tak různě. Co to různě? Co to máš za proplavý hrudníček? Ty nemám, co? Tak bojíte? Já chci vydat. Čau, čau, čau. Čau. No, máš ti být taky. Co to au, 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 tak, tak, to bolí. Já jsem boxoval na vojně. Já vím. Ah, podněte. No. Aha, jsem byl paragán. Nevidíš, vidíš, nevidíš. Tata, ty jsi trápný. Jo, tak boju. Posraný, posraný, jedna je, posraný, ga, ga, ga. Nebudeš na mě Tata? Tata, jsi v pohodě? Jo, nic, já přemýšlím. A to vypadalo, že... Ježíš, prostě. Tata? Ty jsi omdlel? Nevím. Nech toho, prostě. Nevím. Jsi brát s nadhledem prostě úplně. Tata? Kolik je hodin? No, v pátek. No, vidíš. Mami, tata je divný. Co je? Ježíš, nezivý furt! To miluju, kurva. Tady ten srak. To je jak s mou mámou, ty vole. Prostě nahned z první. Tak, no vidíš. Mami, tata je divný. Co je? Ježíš, co? Divý furt! To je nejlepší, jo. Ahoj, Fety, koukám na tebe s pauzama už od dob. Kozbudil mamku o půlnoci kvůli tvýmu prvnímu donátu. Parádně rosteš, držím ti palce a tady je něco málo k Vánocům.
Drž se a měj se fajn. Tome, děkuji ti moc za příspěvek, děkuji, že sleduješ a přeju zdravíčko a skvělý duši, děkuji moc, Tome, děkuji. Ten seřvák je nejvíc, prostě, to jsem dělal taky, no, než by furt, to mám z toho, no. A to on to řekl úplně nejlíp. Vypadalo, že křič prostě. Tata, ty jsi omdlel? Nevím. Nech toho prostě. Dobrý. Tata? Kolik je hodin? No, v pátek. No, vidíš. Mami, tata je divný. Co je? Ježíš, co? Nezivý furt. Musíš tu matku trošičku takhle, jo, víš? Dobré. Podívej se, jedno, jsou Vánoce, to víme. Já jsem si koupil takovouhle, jakoby, jo, to není důležité. Mm. Já jsem se ho chtěl pořešit jednu věc, jedno, ohledně svátku. Ty jsi už skoro přes pubertu se dostal, přes tím. Co děláš oddechy? Dobré, tata, ty jsi trápný. Jako unavuju tě, jsem tady navíc, nebo co? Ne, ale to jsou také keci. Já nejsem tvůj kamarád ze školy. No, dobré. No, tak se mu neargumentuj tu. Jo, můžu jít hrát Xbox. Teď na Vánoce, asi. Kdy teď na Vánoce, ne? Asi. Dobré. Myslíš, že Brooklyn, když dělal ty zabijácké... Brooklyn. Kurva. Pohybí do toho dřeva, že taky dělal... Tata, nemluv mi o Brooklyn, jo? No, dobré. Fuj! Teda... Jo, to je matka, dobré, jsem se léko volil, že jsem viděl ozonovou díru. Fuj! To je matka, ty vole. Je fakt to humor, no, jako. Víš Vánoce. No to je humor. Víš Vánoce. Jsem si ostříhal ty tady chlupy a mám to takové úplně vyváděné. Takhle se baví, ale doma, takových kravinách, hoď, co jsi tady ostříhal chlupy a úplně hustý. Ty jsi trápný. Tady ty tvoje pubertální more si miluju. Já s tebou potřebuji probrat jednu vánoční věc. Ježiš. Ty jsi ve stavu, kdy ti tady tak jakoby raší jebáky, máš takové... Nech toho, ty jsi trápný, můžu jít hrát Xbox. A co jako, a proč Xbox teď? Podívej se, jo, já jsem taky sledoval všechny válečníky, typu Ryan, typu všechny tady ty bunkrové nátlaky. Musíš mít silné bicepsy a musíš mít brzníka, tady je brzník, to je takový sval. Vánoce! Tvoje matka je totálně zmanipulovaný člověk. Vy jste trap. To bylo naposledy s tím kabanocem, jo? Čekat mi ho do stanu. Promiň. Můžu jít na ten Xbox? Jo, běž. Co? Jsi normální? Kam teď půjdeš? Jeno, podívej se. Co po mě chceš? Já ti to teď řeknu. A ty nebudeš mě tady pardovat, furt, no, jo? No, já ti to jedno všechno vysvětlím. Ty jsi ve stavu, kdy potřebuješ všechny věci už jakoby cítit, jo? Ty už jsi jako batole, které prostě pociťuje v němi zvuky. Moje máma, kámo, ta je schopná si ten kokos fakt dávat na hlavu. Jo, tady to všechno ví, najednou čichá, všechno slyší. To ty potřebuješ holku jedno, ale hlavně musíš zabít kap... Mami... Dej si odchod, ale dělej. Ne, to... Chceš dopadnout jako já, jedno? Ne. Když uděláš chybu, tak se ti stane toto. Dobré. To je chyba. Dobré. To se stane, to jsou... To jsou... Já to mám, fakt mě ho baví, Joe, Home, děkuju, za sabík, vítáme tě v subchatu, děkuju. Jak se jmenuje ten...